Dobrý den, ráda bych vás pozvala na španělské drama Mama Cruz, které teď běží v kinech. Film vypráví o hlavní hrdince, která vlastně až v důchodovém věku začíná zjišťovat, jaké konvence jí vůbec nevyhovujou v jejím životě, co jsou nějaké jako tlaky okolí, které přijala, aniž by s nima byla nějak ztotožněná. A ohledává nějakou svoji vlastní svobodu, co pro ní znamená sexualita, a zároveň se snaží žít a projevovat nějak autenticky. Je to film, který je navzdory všemu tomu, co jsem řekla, co jsem strašně jako tíživě a složitě, tak je to film, který je mimořádně vtipný, mimořádně citlivý a něžný a myslím si, že je to úplně ideální film na to, abyste na něj vzali členky a i členy svojí rodiny.